oba milovali svobodu a dobrodružství. Bon voyage, hrdličky. Jejich společná plavba snů se však změnila na boj o přežití. Neboj, jsem tady u tebe. Budeš v pořádku? Film podle skutečné události. Nejsme v letecké zóně, nejezdí tu lodě, nikdo o nás neví. Bude to dobrý. Než přišla bouře, ve čtvrtek ve 20:15 na Joy Cinema.